Postavím vodu na čaj, ulice venku zní tak tiše, je 5 a večer už začal. Jen praskání ohně je slyšet. Konečně zase spolu, na oknech námraza a my u jednoho stolu. Na loňský rok jsme navázali. Vychází první hvězda, hezčí den práce neznám. Jestli si můžu něco přát, v balicím papíru Vánoce na míru.